Je potřeba ukázat, že si dokážeme dělat srandu i sami ze sebe a že se nebojíme něčeho takhle odvážného. Gestikuluje pravicí a komentuje sex z doplňujícího vyjádření, který přišel předtím. Hovoří už půl hodiny. To, aby bylo vidět, že se tady jenom nechystáme na líčení a foceně. Tak nevím, jestli jsme to trochu nepřehnali s tím make-upem. Tohle budou ti nejí. Tohle je jenom politicky. Objednujeme se.